Vzduchový rotopéd Airbike Light je tu pro všechny fitness nadšence, kteří se doma nehodlají ulívat. Jeho největší výhodou je, že o zátěž se vůbec nemusíš starat. Ta se zvyšuje v závislosti na intenzitě šlapání. Ventilátor s širokými lopatkami vytváří vzduchový odpor v závislosti na tom, jak moc se do toho opřeš. Pedály i pohyblivá madla jsou na něj totiž přímo napojeny. Můžeš tedy cvičit paže i nohy zároveň. Díky stupačkám máš ale také možnost zaměřit se jen na horní polovinu těla. Pro ideální posed si pak můžeš nastavit sedlo v horizontálním i vertikálním směru. Pro zpestření tréninku nabízí Airbike Light i několik šikovných programů. Kromě klasického rychlého startu tu máš intervalové tréninky a programy s nastavením cíle cvičení. Můžeš si dokonce nastavit intervalový program podle svých představ a přizpůsobit tak trénink zcela svým potřebám.